Ahoj, dneska je pátek a my už jsme zase někde jinde. Dneska jsme ráno akorát se byli potápět do takové jeskyně, která se říká Blue Cave. A potom jsme hned si vzali věci a hned jsme jeli sem. Přijeli jsme blíž k sopce, jeli jsme asi 2 hodiny úplně šílenou cestou. A teďkon jsme teda přímo tady, bydlíme tady nahoře v úžasným Eco Tree Houseu, z kterého máme právě výhled tady nahory, dokonce jsme tam dneska viděli i duhu. A bydlíme tady u takového moc milého pána, který právě ten Eco Tree House postavil vlastníma rukama a který bydlí se svojí rodinou a ještě s dalšíma 2 rodinama tady hned vedle, tam mají chatrče. Tady ta rodina je úplně super, strašně jako milá a fakt nám jich je dost líto, protože nám je vyprávěl, jaký to tady bylo, když tady byl cyklon před 3 rokama, jak jim prostě všechno vzalo a že tady ani nemůžou pořádně nic pěstovat kvůli právě té sopce, tak díky tomu prostě žádná zelenina se tady neuchytí a nemají ani žádnou práci, protože tady nejde co dělat, protože tady prostě jako nic není. To město je prostě tam dole, kde jsme bydleli předtím. A teďkon teda pršelo, tak jsme byli chvilku schovaný a teďkon se tady jdeme zase jenom projít. Ale nejzajímavější věc nás čeká zítra a to je právě výlet k té sopce. My jsme teda už dneska jeli okolo, takže jsme si tam udělali trošku nějaký fotky a tak, ale zítra se budeme podívat přímo k ní a asi i na ní nahoru, takže na to se moc těšíme. A kdyby někoho zajímalo, proč jsme Eco Tree House, tak tady máte odpověď. Všechna naše elektrika v domečku jede přes solární energii. Tak my jsme právě dostali drink na cestu tady s tím úžasným ekologickým brčkem. Tamhle máme průvodce a jdeme k vulkánu. Právě jsme dorazili ke vstupu na vulkáno, tady se za to totiž musí platit a tam tudy asi někudy potom půjdeme nahoru na vulkáno. Jsem dostala naší ceduli a jdeme. Hi. Czech Republic? Yeah. She is from Czech Republic, I'm not. So where are you from? Slovakia. Slovakia. The first one. Oh, sorry about Slovakia. Next time we have. Yeah, I hope so. Sedíš tady za Českou republiku. Oh,
Tak už jsme nahoře u vulkána, nejdřív nám ještě domorodci zatačili, aby nás vulkáno nechalo bejt. A teď jsme jeli dost šílenou cestu sem, ani jsem ji nemohla točit, protože prostě jsem se musela držet, abych někam nevypadla. Hlavně, že tady týpci říkali, že prioritní je naše safety. No a teď on teda šlapeme na vulkán. Máme neděli a jak trošku můžete vidět, tak jsme zase přejeli někam jinam. Dneska nás tady čeká poslední noc a zítra přijíždíme na jiný ostrov. No a jelikož ta dopravní infrastruktura je tady docela zajímavá, tak jsme se právě rozhodli poslední noc strávit blízko letiště. A zítra teda jedeme dál. Co se týče návštěvy Tany, tak jsme strašně nadšení a to hlavně z toho ubytování, kde jsme byli včera a předevčírem, což teda bylo Volcano Eco Treehouse. Vážně, pokud chcete něco zažít, tak jděte na Tanu a nechte se ubytovat tam, nebo ubytujte se tam. Tam to fakt splnilo naše očekávání a dozvěděli jsme se něco o tom, jak tady ty lidi žijou. A fakt to bylo, pro mě to bylo něco, kdy změníte prostě trošku názor na život, nebo prostě vás to donutí zamyslet se nad vlastním životem. Takže bych určitě doporučovala to všem. A teď nás teda čeká poslední ostrov, což je Espiritu Santo. Ten je teda víc na severu. My jsme vlastně byli tady na Efate v Port Vile. Teď jsme jeli víc na jih. Jsme tady na Taně. A pak nás čeká cesta nahoru na sever. A to právě do Espiritu Santo. Jelikož mám pocit, že na jedno video už mám dost záběrů, takže tady ukončím tento vlog a uvidíme se na Espiritu Santo a to v dalším videu. Já vám moc děkuju za shlédnutí, mějte se krásně a ahoj!